Rada města Kralupy nad Vltavou souhlasila se jmenováním inženýra Jaroslava Nerada ředitelem technických služeb města od 1. dubna. Vzala na vědomí žádost o zřízení dětského sportovního hřiště v Zeměchách, souhlasila s tím, že výjimky z ustanovení OZV budou měněny, pokud se nejedná o jednorázovou akci vždy na období do 31.12. daného roku. Dále rada města schválila úpravu úředních hodin v pokladně městského úřadu takto. V úřední dny v pondělí a ve středu bude pokladna otevřena od 8 do 12 hodin a od 12.45 do 16 hodin, ve čtvrtek od 12 do 14, v neúřední dny dopoledne od 8 do 11.15, v úterý odpoledne od 12 do 14, v pátek odpoledne od 12 do 13 hodin. Rada města také jednala o havarijním stavu zdi u schodiště na hřbitov v Zeměchách a schválila, aby odbor realizace investic a životního prostředí zajistil opravu zborcené zdi. Po seznámení s dalším havarijním stavem v ulici Horní rada města schválila provizorní zajištění komunikace pomocí konstrukce provedené firmou Zakládání staveb Praha za cenu 284 tisíce korun. Finanční částka bude uvolněna z rezervy města. Rada města schválila zpracování projektové dokumentace pro šatny a sociální zařízení malé ledové plochy na zimním stadionu v Kralupech nad Vltavou ve variantě se 4 šatnami a souhlasila s umístěním sídel společností Prefalužec, Lukon a Elmos Trading na adrese Přemyslova 352. Rada města doporučila zastupitelstvu města schválit rozpočet příjmů a výdajů města Kralupy nad Vltavou na rok 2002 jako vyrovnaný, celkové příjmy i výdaje ve výši 188 milionů 533 tisíce korun.